Dnešní den byl den otevřený dveří pro obyvatele Chrastavy. 1. února 2018 došlo k zprovoznění této kognační jednotky, která běží teď ještě v nějakém zkušebním provozu. První, dalo by se říct, námluvy probíhaly již v roce 2013 a v roce 2015 se uzavřela trojsměnná smlouva mezi městem Chrastavou, společností VE a společností EONem. Byla uzavřena na 15 let. Pro nás byl smysl té přihlášky především v tom, že tím se dosáhne levnější ceny tepla. A to je pro nás samozřejmě pro občany, jako služba pro občany, velmi důležité. Patří mezi neobnovitelné zdroje, patří do takové kategorie kombinovaná výroba elektrické energie a tepla. Skládá se ze spalovacího motoru, který vidíte po mé levé straně. Na ten spalovací motor je potom připojený generátor, který vyrábí elektrickou energii. Palivem tohoto spalovacího motoru je zemní plyn. Jednotka umí vyrábět elektrickou energii a tepelnou energii. Elektrická energie je dodávána do distribuční soustavy společnosti ČES a teplo je dodáváno koncovým zákazníkům. Je to způsob, jak se dokáže zlevnit cena, případně zabránit jejímu navýšení, a to bylo tím naším cílem. Co se týká té samotné technologie, tak budeme rádi, když Chrastava bude příkladem i pro jiná města. My jsme si museli nechat zpracovat hlukovou studii, která byla daná k odsouhlasení na krajskou hygienickou stanici, a během zkušebního provozu jsme museli nechat provést autorizované měření hluku. To bylo provedeno v únoru a měření dopadlo tak, že kogenerační jednotka může být v provozu i v nočních hodinách, protože u nejbližšího obytného domu bylo naměřeno 38 decibel. Žádnou stížnost jsem neregistroval, což je nejlepší zárukou, že to je opravdu tak, jak to má být, protože kdyby problémy byly, tak je nepochybně jsem na městě zavalen s připomínkami. Bylo tady několik lidí, kteří se o to i docela po technické stránce zajímali, viděli, jak to ta jednotka kognační vypadá, jakým způsobem funguje. Kdyby byl zájem, samozřejmě můžeme uspořádat další den otevřených dveří. Vždycky na sídlištích samozřejmě, jak jsou ty rozvody, tak jsou problémy v tom, že ta cena pak je vyšší, než si třeba lidé myslí, že by měla být, a tady se nám podařil velký krok k tomu, aby lidé byli spokojeni. Bye.